Dobrý den, nyní si ukážeme, jak jednoduše vytvořit grafický návrh trička pro soutěž na portále svetandroida.cz. Budeme tvořit v Adobe Illustrator, který je v doporučeném softwaru přímo na stránce soutěže. Co musíme udělat? Nejprve si stáhneme samotnou šablonu, kterou nalezneme na stránce zde. Po stažení šablonu rozbalíme a otevřeme si Adobe Illustrator. V Adobe Illustratoru vybereme z nabídky File a Open. Najdeme si šablonu, kde jsme ji stáhli a vybereme si například bílé tričko ve formátu PDF. PDF vybereme a otevřeme. Po otevření již můžeme pracovat. Zde v levé nabídce máme základní nástroje, pomocí kterých můžeme vytvořit nějaký základní grafický výtvor. Takže my si nyní vytvoříme nějakého zeleného androidiáka. Vybereme si nástroj zakrovaceného obdélníku a vytvoříme základní tělo. Vybereme nástroj výběru. Pojistíme se, že máme vybraný náš vytvořený tvar a nyní ho trošku obarvíme, zrušíme barvu obvodu tvaru a samotný objekt si vybarvíme například zeleně. Stejným způsobem vytvoříme nohy a ruce. Takže jenom v rychlosti. Pokud bychom chtěli mít ruce stejně velké, tak nám nebrání nic v tom si daný tvar skopírovat s krátkou Ctrl C a Ctrl V vložíme a nyní zarovnáme. Takže máme dvě stejné ruce. Ještě upravíme trošku vzdálenosti, tak samo tady u nohou. A ještě vytvoříme hlavu. Tak, a protože nechceme mít hlavu celou kulatou, ale trošku ji chceme tady zastřihnout, tak vybereme ještě nástroj třeba čtverce nebo obdélníku, jak chcete, a vytvoříme tady takový, jakoby naznačíme tady takový řez. Nyní pomocí nástroje výběru vybereme obdélník a vybereme kruh. Jak vidíte, tady vznikl nějaký průsečík, kde pomocí zvoleného nástroje ořežeme kružnici a vznikne nám tady jakoby rovná čára. To vytvoříme tak, že klikneme na tuhletu volbu. V tomhletom okně, pokud toto okno nevidíte, tak si ho zobrazíte zde ve window a zaškrtnete si Pathfinder. Zobrazí se vám toto okno a zde kliknete na odečtení. A vznikne vám takovýto useknutý, takováto useknutý tvar. Vytvoříme ještě oči. Že takhle jenom jednoduše. Vybarvíme je bílou barvou. Dáme Ctrl-C, Ctrl-V. Tak, pomocí zkratky Ctrl plus anebo Ctrl minus ještě přiblížíme, aby jsme mohli udělat přesnější pohyby. Vybereme ještě jednou nástroj za obdeleného obdelníku a vytvoříme si uši. Třeba takto. Opět vybereme barvu zelenou. A pomocí nástroje posouvání uši umístíme tak, jak chceme. Můžeme i natáčet, když dáme kurzor tady do pravého horního rohu, nebo vlastně do libovolného rohu. Pomocí držení a táhnutí můžete točit. Čili si to takhle nějak natočíme. To je možná trošku moc. Tak, ucho skopirujeme s krátkou Ctrl-C, vložíme Ctrl-V. A ucho ještě obrátíme. My si to zjednodušíme a ucho obrátíme přesně a to pomocí nabídky Object, Transform, Reflect a dáme přetočit jakoby vertikálně. Nyní máme
máme přesně naopak otočené ucho a umístíme ho sem. Pomocí šípek ještě můžeme doladit přesné umístění. Tak a máme základní návrh. Nyní si pomocí klikání myši a držením tlačítka stroje pomocí tlačítka Shift vybereme všechny nakreslené objekty. A návrh si trošku zmenšíme. Pomocí držením tlačítka Shift budeme zvětšovat nebo zmenšovat se zachováním poměru stran, aby se nám figurka nezdeformovala. Takže zmenšíme, umístíme přibližně na střed. Tak, Ctrl minus, oddálíme se. A vidíme, že návrh máme hotový. Nyní ho už jen uložíme. Vyberme File, Save As. Necháme vybraný formát PDF a svou figurku nebo svůj návrh si pojmenujeme. Například Android pokusný králík uložíme a potvrdíme uložení PDF. Návrh máme tedy hotový a uložené PDF můžete poslat i e-mailem. To je vše. Děkuji. Vše.